Dobrý den, vítejte u další epizody. Včera jsem odpordával se ziskem akcie společností, které se zabývají datovými centry, Realitní Data Center Reeds, a jsou to společnosti Coresight, Reality Corporation a také Cyrus One. Obě dvě jsem kupoval někde okolo 16.1.2020, dokonce jsem na to dělal i takové kratší video, které je tady na kanále. Na podnikání obou společností se fundamentálně nic nezměnilo, to všechno zůstává stejné, ale ten důvod prodeje je následující. Totiž oba dva tyto podniky byly pohoceny v rámci akvizicí někým větším. V případě Corsite Realty Corporation je to tady velký americký ryt American Tower a v případě Cyrus One je to potom společnost KKR a také Global Infrastructure Partners. Já vám tady na tom chci ukázat, že existuje i scénář, kdy se z vaší investicí může stát toto. V ideálním případě samozřejmě koupíte akcie nějaké společnosti a ty v dlouhodobém horizontu rostou, dividenda se zvyšuje, provádí se zpětný odkup, ale někdy prostě je i takovýto scénář, že máte nějakou malou nebo střední společnost a někdo velký přijde a celou jí koupí. No a vás potom vyplatí v hotovosti. No a tady to je přesně tento případ, takže tyto dva podniky, které jsem v minulosti koupil, teďka teda přechází pod nové vlastníky a já jako akcionář budu vyplacený v hotovosti, nebo ty akcie můžu prodat na burze, ono je to jedno. V tom případě Corsight Realty, tam se jedná o akvizici ze strany společnosti American Tower. American Tower je jedním z největších realitních podniků podle trční kapitalizace v USA, a je to specializovaný read, který se zaměřuje na komunikační věže, datová centra a další. Takže ten nás tady kupuje v tomto případě toho Corside Realty a bude to za 10,1 miliardy dolarů. Všechno potom bude provedeno, ta transakce v hotovosti. In all cash deal. Každý ten akcionář toho Corside dostane 170 dolarů v hotovosti za jednu akci, kterou bude držet až dojde k té transakci. Ta transakce by měla být hotová ke konci roku 2021. Já samozřejmě své akcie včera prodal, takže jsem z toho utržil víc než 170 dolarů, za které to vykupují oni. Já jsem to prodal za nějakých 171 a něco, jako to je tady. Tu druhou společnost Cyrus One tamto potom kupují tyto dva podniky. KKR a Global Infrastructure Partners a to dohromady za 15 miliard dolarů. S tím, že za každou tu akci zaplatí 90 dolarů a 50 centů. Tato cena, kterou za to zaplatí, je 25% prémium, tedy příplatek toho, kdy se ta cena pohybovala v září 27. Takže proto je teďka tady takhle vysoko a tak to nám tady skočila. Pokud to dobře chápu, tak ten Cyrus One si tedy rozpůlili dvě společnosti, tady ta KKR, což je nějaká investiční společnost, která se i obchoduje na burze, já ji neznám, ticker symbol KKR za aktuálně 78 dolarů, takže to je ona, sektor financí, zpráva majetku, asset management. A potom je tady ještě nějaký ten fond nebo Global Infrastructure Partners, což je nějaká zase soukromá privátní investiční společnost, která se zabývá infrastrukturou, což datová centra jsou. Já jsem měl tedy dvě možnosti, co udělat. První byla čekat, zatím pobírat nějakou tu dividendu, až by došlo k té transakci a na účet broukera by mi potom automaticky přišla ta hotovost, kterou by mě vyplatili a nebo ty akcie prodat teďka rovnou, což jsem udělal. Na obou podnicích jsem tedy realizoval zisky, tady v případě Corsight Reality to bylo nějakých 75% a tady v případě Cyrus One to bylo 50%. Plus samozřejmě k tomu ještě musíme připočítat všechny ty dividendy, které mi za tu dobu byly vyplaceny. Ty peníze jsou samozřejmě hezké, ale je blbé, když se musíte zbavit kvalitní společnosti, což obě dvě myslím, že byly. Takže teďka je otázka, co s těmi penězi. Já jsem z toho částečně nakoupil nějaké další akcie, které akumulují, takže bylo to Omega Healthcare Investors, Víči a také Bristol Myers Squibb a ještě nějakou hotovost jsem si nechal pro nějaké případy, kdyby se něco objevilo. Já myslím, že asi nemá cenu to tady dále rozebírat, chtěl jsem vám jenom takhle ukázat, co se prostě může s tou investicí stát, že může přijít někdo jiný, větší, a celý ten váš podnik takto skoupí v rámci nějaké akvizice, což byl tady přesně případ toho Corsite, kdy přišel American Tower a Cyrus One, kdy přišla investiční společnost KKR a ještě nějaká soukromá privátní. Jo, takže cena akcie samozřejmě v obou případech poskočila díky tomu, že za ní zaplatili o něco více a tak potom můžete buď akcie rovnou prodat na burze a nebo se nechat vyplatit. Vlastně ještě mě napadlo, že bych tady mohl zmínit společnost Reality Income, realitní podnik, který také nedávno provedl akvizici konkurenčního Verit. To už je všechno hotové a teďka před pár dny došel ke spin tedy od té společnosti Reality Income se oddělila část podnikání, která se zabývá přímo kancelářskými budovami Office Reit. Je to samostatná společnost, už se obchoduje na burze pod ticker symbolem ONL a je tam známá jako Orion Office. Za každých 10 akcí Realty Income jste potom dostali jednu akci Orion a co vám nedalo na celé kusy, tak se samozřejmě vás vyplatili v hotovosti. Mně přišly teďka u Degira dvě akcie. Já si ten Orion zatím nechávám, budu potřebovat nějaké podrobnější informace k té společnosti, takže až se něco objeví, tak zvážím, co s tím udělat, ale zatím jsem spíše nakloněn k tomu, že to asi prodám. Ze včerejšího dne tady máme ještě takovou velmi pěknou informaci, že Realty Income zvyšuje svoji dividendu o 4 takže to je velmi příjemné. Dobrá, ode mě by to bylo tady asi všechno, jenom jsem vám tady chtěl ukázat, co všechno se může stát, pokud dojde k akvizici nějaké vaší investice. Tady v tomto případě to byly realitní společnosti. Chtěl bych vám tedy poděkovat za váš zájem při sledování dnešní epizody. Dejte také like, odběr kanálu, sdílejte video s přáteli a brzy se uvidíme u další epizody. Mějte se hezky a nashledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.